Ukážu vám, jak využít ChatGPT ke generování CSV souboru ze statického webu. Stačí si otevřít průzkumník a skopírovat si HTML kód, který se následně vloží do ChatGPT, kde mu řeknete, aby z kódu vyhledal a vypsal veškeré důležité informace, které chcete zahrnout do CSV souboru. Potom tyto informace skopírujete a vložíte je do svého vlastního ChatGPT, kde mu napromptujete pravidla pro generování CSV souboru. S tím, že abyste ChatGPT moc nezatěžovali, doporučuji generovat CSV jako kód. Potom, co vložíte data, tak ChatGPT vygeneruje už samotný kód. Výsledek pak může vypadat třeba takto.